Sí. Miška, hej, Miška, háj, Miška, ho! Miška, pozor, Miška, teď startujú! Všechno umí, všechno složí, všechno spojí! Miška, já, Miška, ty, Miško strojík! Miška, já, Miška, ty, Miško strojík! Miška, muška, Miško strojík! Miška věc, Miška věc, Miška věc! Miška věci to jsou... Trampolína? Baterka? Dalekohled? A tajná Miška věc. To je překvapení, které použijeme později. Hele, to je ouško. Ahoj, ouško! Ne tohle, nazdárek! Ouško nám přinese Miška věci, až je budeme potřebovat.